Krásný večer, přátelé. Vítám vás po delší době na nějakém live streamu zase. A dneska streamujeme relativně novou, ta hra vyšla před, já nevím, 4-5 dny si myslím, novou Battle Royale hru, kterou si můžete klidně teďka hnedka sami stáhnout zadarmiko a zahrát. Ale já bych byl úplně nejradši, kdybyste se na to teď ještě chvíli vykašlali, nebo dali si ji stahovat a zatím se koukli na tenhle stream, co vy na to? A mohla by to být sranda. Já jsem to hrál jenom opravdu chvilinku, ale docela mě to zaujalo, už jenom díky tomu, že Vampire the Masquerade mám skutečně rád, myslím, tu Bloodlines, jo, ten Bloodlines díl, ten je výborný a tohle z toho má stejnou tématiku, odehrává se to v Praze, hrajeme za upíry, je to Battle Royale a vypadá to docela hezky, ovládá se to docela fajnově, hodnocení to nemá žádný jako závratný zatím, je to teda rozpracovaný, je to v Early Accessu, nemá to teda zatím žádný extra hodnocení, má to nějakých 65, co jsem se naposled koukal, ale myslím si, že by to mohlo být docela slibný. Já vás tady samozřejmě všechny vítám, doufám, že si to společně dneska v noci už užijeme. A ještě nevím, jak dlouho tohle to bude trvat, možná hodinu, možná dvě. Uvidíme, jak vás to bude a mě to bude bavit samozřejmě. Já si už nasadím sluchátka, abych taky něco slyšel. A rovnou to odstartuju. Šmada, teď jsem, dobrý. Jo, počkej, a mě tady, ty vogo, mě tady lítá myška. No tak to je, počkej, tak tohle jste, tak a už je to dobrý, super, fajn, tak jo, tak fajn, já se rovnou připojím do hry, protože to chvilinku bude trvat, ne nějak extra dlouho, netrvá to nikdy nějak extra dlouho, ale chvíli to zabere, takže se rovnou jdu připojit do hry, jako našlo to hru okamžitě, jo, víceméně, ta je to opravdu rychlý, ale chvíli to tam ještě trvá někdy na začátku a kouknu se, co mi tady píšete prozatím. Ahoj. Takže pro vás všechny ahoj. Marťa má rád krev. Ne? Zahraj někdy PUBG? To nevím, uvidíme. Tak jo, tak fajn. Já se asi rovnou omluvím za to, jak mi to půjde, respektive spíš nepůjde, protože, jak říkám, hrál jsem to chvilinku a no uvidíte sami asi. Tohle z té mapa je docela relativně malá a já si tady teda musím vybrat nějaký místo, kde se objevím. Tak, kde bychom se mohli objevit? Hele, jo, tady jatka, ale tam je teda vzácný loot a už musíme, ne, semka chci, tadyhle. Vedle mě je dost lidí, výborný, super. Ahoj Marťo, kdy bude SnowRunner? Jinak vyšel tam velký update. Ze SnowRunneru spíš nějaký streamek, no, protože Lukáš už zase odletěl pryč, tyjo, takže tam je to taky podivný. Víš o tom, že ve Lose Your Daddy vyšel update, kde přidali zahradu, bazén, psa, drtičku dřeva, tablet a kamery a plavací kruh? Vím o tom, sleduju to, dokonce máme s Lukášem jedno video nahraný s tím venkem, ale ne se všemi těmi předměty, které si teď vyjmenoval, ale ještě jsem ho nezvládl zpracovat, už je to nějakou dobu, to video má třeba podle mě takový měsíc, takže já to zpracuju. Já jsem teď byl přes celý ty prázdniny prostě úplně neschopný. Spíš prostě souhrou náhod to nebylo prostě ono, abych byl schopný tvořit videa a pravidelně streamovat. Mě samotný o to hrozně mrzí, protože jsem se na ty prázdniny těšil a říkal jsem si, že by to mohlo být super, těch videí mohlo být relativně dost, ale potom prostě všechno bylo proti tomu, aby to tomu tak bylo, takže bohužel, no. Nicméně, jak už jsem zmiňoval na live streamu asi 2 týdny zpátky z Empireu, tak jsme natáčeli nové střihové s Markou a Lukem a včera jsme ještě dotáčeli nějaký další scénky a
Myslím si, že bude dobrý. Myslím si, že bude dobrý. Tak teď to čeká na hráče, to je to, co jsem říkal, to je to, co občas trvá, ale snad už se to za chvíli v pohodě připojí. Vždycky se mi to připojilo zatím, byť teda teď to, jo, tak jo, super. OK, tak jo, nějaký rychlý představení, jo, je to, berte to tak, že já to fakt jako neumím, protože jsem to skoro zatím ještě nehrál, hrál jsem jenom pár her, ani level jsem vlastně nepokročil, byť to levelování je tam docela teda překvapivě pomalý. Tak někdo tady někde je, já ho slyším, jo, takže proto se takový ostražitější teďko trošku. Tak jo, tak fajn. Takže já jsem upír, respektive upírka. A jsem mrtvej upír, respektive mrtvá upírka, pakliže se to tak dá nazvat. Tak to bylo hodně rychlý. 30. Ježiš, já jsem skončil poslední, jako vážně. Ach jo, no výborný, takže to je. Tak, teďko jenom jsem vám ukázal teda, jak to nehrát, jo. Já tohle z toho rovnou opustím, budeme dělat, že se to nestalo. A já vám teda k tomu něco povím, což jsem nestihl na začátku. Tak, jsem teda upírka a můžu vysávat lidi, o což jsem se tam pokusil. Můžu vysávat, řekněme, řadový lidi, což mi přidá nějaký životy zpátky. A pak jsou tam speciální lidi, kteří mi obstarají vylepšení mých schopností, jako je třeba regenerace života nebo rychlejší obnovování nějakých mých speciálních schopností, protože tu variantu toho upíra si vybírám a každý umí, jsou to taky klasy, takže každý umí trošku něco jiného. My jsme se zatím nemohli vůbec kouknout na to, co umí ten můj, takže snad teďko to proběhne líp, doufám, takže abych vám to mohl ukázat. A tím, že vysajou tyhle speciální lidi, tak si můžu ty své schopnosti malinko zlepšit. Není to nic extra radikálního, ale samozřejmě v tom boji, v případě o tom přežití vám to pomůže. Takže to je to. Na mapě jsou samozřejmě různý zbraně, jsou tam zbraně na blízko, jsou tam zbraně na dálku. Já si teďko půjdu, kam to jenom hodím. Já tady půjdu tady. Ježišmarja, tady někdo je. Pořád tam někdo je. Tak počkej, tak k helipadu? Tam taky, tady je to asi lepší. OK. Takže, ježiš, tam je lidi. Ježiš, tam je lidi. A mapa je docela maličkatá. Nejlíp jsem skončil, šestej jsem skončil. Tadyhle jsou ty jednotlivý klasy. Já hraju za tuhle tu. Toho upíra si můžete vizuálně k obrazu svému nějak vytunit. Ty věci, které získáváte, je tam nějaký battle pass, takže některý získávají jen majitelé battle passu, některý získávají všichni, kteří jsou zdarma. Je to podobný koncept, jako je třeba ve Warzonech. Ahoj Marťo, zahraješ někdy Half-Life? Určitě ano, dobrý večer. Ahoj lidi, dokolika budeš hrát? Jak jsem říkal, tak ještě nevím, ale nevím, hodinka, půl přibližně, jo? Tak, a teď snad už se nám to povede trošku líp. Líbí se mi docela ta grafika, vypadá to relativně jako dobře. I to docela dobře běží. Tenhle ten je nějaký dobrý? Jo, ten je dobrý. Vidíte? Zvýší se mi zranění na blízko, když jsem ho vysal. Tak, já bych si potřeboval obstarat nějaký zbraně. Ale tenhle ten je tak k vysání dobrý, ten mi zvýší, co? Ten mi sníží cooldown. A mimochodem řekla pardon. Tady někde někdo je. Přesně nade mnou. Řekla pardon, protože je to v Praze. Takže oni tady skutečně mluví česky. Tak. Jedna z mých schopností je, že pakliže se přikrčím a nic nedělám, jakoby že bych něco bral, tak se takhle skoro zneviditelním. Jo, to je schopnost té mé klasy. Vzhledem tomu, že jsem upír, tak můžu samozřejmě takhle mrštně běhat po stěnách. Takže to je úplně mi
s tím, jako bych se narodil. A takovýhle pohled vždycky mi tady objasní, co se okolo mne děje. Takže tady můžu díky tomu zjistit různé věci. Tak, tady se někde se tady střílí, někde asi dole. Já se teďko z začátku spíš budu snažit být takový nenápadnější. Chci si nabrat nějaký zbraně. Já se teďko spíš ale blížím k tomu, že někdo tady... Tamhle někdo. OK. Tak vezmu si tady... Dobře. Kalašnička. Samozřejmě jsou tady různý brnění. Lékárničky jsou nějaký ampulky z krví nebo transfuze krevní. Tak kde pak se střílí? Někde dole na ulici? Co se mi líbí, že když skočíte ze střechy a spadnete na auto, tak se často začne poplach. Samozřejmě zbraně jsou odlišený svojí vzácností, respektive barvama. Ta jejich barva určuje jejich vzácnost. To je asi taková klasika. Přijde mi, že tady... Tamhle někdo utíká, takže předpokládám, že tady někde někdo byl. Teďko chvilinku se nebudu úplně věnovat chatu, protože... Tady vysaju paní, protože samozřejmě bych chtěl skončit trošku líp. Tady pořád 32 hráčů. Tak já si myslím, že teďko, když už vysaju tady někoho speciálního, tak už mi to teďko nedá nic. Takže teď už ho můžu použít skutečně jenom na vyléčení. Tak jo, tak já lezu nahoru. Tamhle někdo je? Respektive tadyhle. Paráda. Koukejte na to. Nějaká odstřelovačka, jo? No tak jo. Ježišmarja. Dvacátej druhej. Ach jo. No. Zatím teda pěkná bída, no. Já vím. Tak, já se aspoň kouknu do chatu, nebo já si dám vyhledávat hru a pak se kouknu do chatu. Tak co? Nic? Level ne? Level ne? Ne, level ne. Ještě ne. Ach jo. Takže. Tak já to dám vyhledávat. Jak se zatím máš, Martine? Mám se fajn. Doufám, že i vy se máte fajn. Kdy si zahrajete s Lukášem Visera Detail? DLC Vánoční. Hodně moc se mi tě díly líbí. Já nevím, jestli to budeme hrát. My jsme to už hráli. Já myslím, že dokonce víckrát jsme to hráli. Ale minimálně jedno video z toho je. Je to na Vánoční speciál, ještě na GMSácích teda, ale je to tam, takže to tam klidně najdeš. Marťo, to je v poho. Děkuju, že je to v poho. Že vám to nevadí, že jsem umřel. Hele, ale zlepšujeme se, že jo. Skončili jsme předtím kolik? 38 to bylo? Teďko jsme skončili 22, tak jdem nahoru, jo? Jdeme nahoru, je to dobrý, je to v pořádku. Nebo tak přiznejme si, není, ale... To nějak zvládnem. Tak jo, tak. Kam se mám dát? Napište. Kam? Rychle. Máte na to jo, tak vy než to napíšete vlastně, tak ono už to vyprší. Takže nic. Takže napříště si řekněte třeba kam se mám dát. Tak já půjdu semka na terasy. Tam relativně dobrý. Čus, jak je? Dobře, děkuju za optání. O co jsem přišel? Hloupá otázka samozřejmě. Jak jsi přežil prázdniny, Marťo? No, přežil, ale ne všechny věci vycházely podle plánu.
úplně. Začalo to tím, že jsem v půlce července nebo těsně před půlkou července spadl z kola a pak jsem nějaký následující dva týdny jako nebyl schopný skoro fungovat nějakou delší dobu na počítači, protože mě bolela ruka. Doteď mě teda trošku bolí a pak to bylo takový, jako pak se to vezlo, no už. Budeš někdy tuhle hru natáčet s Lukášem? Nevylučuju to, ale zároveň teďko v blízký době, v následujících dnech a možná týdnech, asi ne, protože Lukáš už zase je na vesmírný misi, bohužel, nebo jako přejme mu to klukovi, že jo. Tak jo, tak hele. Tak, jak se říká, v jedné moudré reklamě, znovu a lépe, jo, si to dáme. A tentokrát opravdu výrazně lépe, jo? Hm? Tak, tamhle jsem viděl, tam je někdo vysát, že jo? Dobrej. Jo. Paráda. Tadyhle je to dobrý, ale spustí se alarm. Tak já sem hodím bombu takovou, že kdyby sem někdo chtěl jít. Super, brňčo. Paráda, paráda a dám si brnění. Tak jo. Tak jdem. No, tamhle vysaju. Tady vysaju další. Jsem vysávač teda. A tebe taky. Tak bude se nám turbo regenerovat zdraví, což se hodí. Někdo tady někde střílí. Slyšel jsem to. Ještě mít nějaký trošku lepší zbraně a bylo by to super. Samozřejmě, zóna se tady smršťuje. Ty svinio jedna. Ta svině jedna. Zóna se tady smršťuje. A vlastně se to bude dít už teď. Tamhle jsou netopíři. Ty mě můžou odhalit. Tamhle hoří. Wow. Hořící kostel, aha, ono se to tak jmenuje. Opět teďko se úplně nedokážu věnovat chatu samozřejmě. Tak. Ale za chvíli, nebo za chvíli uvidíme, no, bych rád přežil. Mimochodem v tom střetu, co jsme byli, tak tam byl ještě někdo, krom toho hráče, na kterého jsme stříleli, že ještě někdo tam byl, tak proto jsem utíkal pryč. ...26 hráčů, Tam někdo dole běžel, ne, mi přišlo. Možná se mi to, jo, to byl asi jenom, jo, tam je toto, ale... Ale jo, někdo tady utíká. Tak asi utíká z nějakého důvodu, že jo? Ty vole. Yes! Tak pojď. Ježišmarja. Tady nejsem sám. Fy vogo, tady to žije docela. Já bych si aspoň tady něco rád vzal, ale... Sekerku. Tohle. Wow. Dobrý, jdem pryč. Ona se posouvá zóna totiž. Tak, OK. Mám nějaký SMGčko.
Máme jeden kill, chtělo by to brnění, který nemám. To tady sprejuješ. Pane bože, pozor! Šílenče! Málem si nás zabil. Pomalu tak to zní. Tak kde pak jo? Kde pak jsou? Nevypadá to pitně, co? Docela. Graficky je docela fajn. Patnáct hráčů, no dobře. Ale tamhle je žlutá bedna, super, tak tam jdem. Jú, brnění. To je přesně to, co potřebuju. Žlutá bedna je někde dole asi, co? Kde byla? Asi někde dole. Tady. OK. Ha-a. Tady je. Wow, super. Tady někdo je. Tam zmizel parchant. Srazil jsem mu brnění. Mimochodem, to SMGčko je fakt superový, ale mám málo nábojů. No, jsem v zóně, takže to je dobrý. A náboje, kdyby tady někde byly. Ježišmarja, teď se to nějak proláglo. Ale tamhle by teoreticky mohli být. Tak já se můžu v takovýhle kouř změnit na chvíli a rychlejc utíkat. Já nějaký náboje mám. To je jedna z mých schopností a druhá je teda ta bomba kouřová. Jsou jiný náboje. Ale druhá zbraň mám kalacha, takže... Wow. A nějaký super čepele na blízko. Oldo, ahoj, vítám tě mezi členy a moc krát ti děkuji, že jsi stal členem. Díky moc. Vážím si toho. Já se hnedka potom, jak dohráme, tak já se na ty zprávy, co tam píšete, tak se na to kouknu. Jo, jenom teď jsem to tam zahlíd barevně, takže to jsem zmínil. Protože ti děkuji a potom otázky, na které se ptáte, tak já vám se budu snažit samozřejmě odpovědět. Co nejlépe. Jenom až dohraju tuhle hru, protože teď jsme na tom trošku líp než předtím. Tak to využijeme. Už jenom 10 Už jenom 10 hráčů. Tamhle někdo je. Yes. Ne, a mě taky někdo tamhle sejmul, o tam, jo, do prčic. Nicméně, pokud mě nesejme, nezničí do té doby, tak já se zvednu a, ale... Jo. Nevšim si mě, paráda. A pryč. A musím si dát to brnění. Tak. Já nemám brnění? Jo, mám, jsem si říkal. Pane jo, mám ještě něco na léčení? Nemám nic na léčení. Dobře, ale já se léčím relativně rychle, protože jsem vycucnul. Ale, lidi, nazdar, já si tě vycucnu. Ne? Svědek, a já jsem tedy odhalenej. Když mě někdo vidí, že se tady
že tady nasávám a nemyslím jako, že chlast. To bych se schoval samozřejmě do papírového pytlíku, že jo? Ale když mě někdo vidí, že tady... Ježíš Maria! Že tady nasám, tak se takhle odhalím, nebo když zabiju zbytečně civilisty. A to je blbý, no. Vidíte, že... A jdou po mně! Hrozně moc, hrozně moc, hrozně moc! A ještě budu 3/4 minuty odhalený, no to je průser, přátelé. Ne. Sakra. Jo, oni tady jich depu dva šli, no, jakože takový hodně. Ježíš Maria. Ne. Sakra. Ale jo, hele, 7. To jde, ne? Lepší než předtím. Vidíte, jde to nahoru. Super, tak jo, tak paráda a já se kouknu, co mi tam píšete. Takže, je v téhle hře podpora ray tracingu? Není. Natočíš někdy GTA 5? Určitě ano. Jak nějaký modifikace? Budem druhý level? Co, budem druhý level? Jo, jsme konečně druhý level. Konečně je co. Jak nějaký modifikace, tak někdy s Lukášem zase online. A určitě GTA 5 prostě bude. Já jsem zvědavej, ono vyjde v březnu, oni to odložili teda. Znovu to vyjde na nový konzole. Tak jestli vyjde i na PCčku nějaký velký patch, který třeba ještě zlepší grafiku. Jsem na to zvědavej, nebo to minimálně to porovnání, jak to bude vypadat PS5 versus třeba PCčku úplně na max. Marku, jestli se můžu optat, proč jsi tak neaktivní v poslední době. Já už jsem to zmiňoval i na tomhle streamu, i na tom předchozím, který byl teda před 2 týdny. Já věřím, že už se to teďko změní. Pevně doufám a budu se snažit, aby se to teďko změnilo. Ale jak jsem říkal, jenom ve zkratce, prostě v prázdninách ne všechno vycházelo tak, jak jsem si představoval, bohužel. A už jsem to změnil, dneska začal to tím, že jsem v první půlce července spadnul z kola a moc jako jsem nebyl schopný něco natáčet a tak. Ale snad už se to teďko změní. Jinak Oldo, moc ti děkuju za toho člena, kouknu se, čau kámo, čau, jak se máš, už jsem tě dlouho neslyšel na streamu, mám se fajn a děkuji ti za to, že jsi se stal tedy členem a za otázku samozřejmě. Ahoj, kde jsou hororové pátky? Já věřím, že příští pátek už se konečně nějakého hororového pátku dočkáte. A už mám seznam, dlouhej seznam, já vám to takhle v rychlosti. Jo, počkej, kam se dáme, kde jsme byli teďko? To bylo docela dobrý, ne? Tadyhle na terasách jsme byli? No tak, já se nám zkusím sem. Mám takovýhle dlouhej seznam. Ha, nic jste z toho nezvládli. Her potenciálních na halloweenský speciál, takže jsem na to zvědavej. Půjdeš na helipad, tak teď už je pozdě, pardon. Natočíš Alien Isolation nebo Alien Fireteam? To Isolation někde nějaký hororový páteček by mohlo být. Jak se jmenuje ta hra? Vampire the Masquerade Blood Hunt. Odkazy na to jsou v popisku videa. Je zdarma, můžete si všichni stáhnout a zahrát. Natočí s Lukášem paní Kuchařovou ve škole? Někdy ano, ale jak jsem říkal, Lukáš už je zase ve vesmíru, na misi. Tak, OK, hele, hnedka tady, ježiš, tady někdo je, hnedka, ty vogo. Dávejte bacha. Co? Dávejte bacha. Hele, lékárna. Jo, transfuze. Sice tady nejsou zbraně v lékárně. Nebo jo? Ne, jenom transfuze, no jo, no. Ale aspoň se můžeme léčit. Tak. Z tebe nic není speciálního, z tebe taky nic speciálního není. Z tebe je něco speciálního, ale vysávat tě teďko nebudu, protože tady běháš jako splašená kráva. Tak, nějaký zbraně. Ou, dvouhlavňovka, no tak to je teda. S tou jsem ještě nestřílel. Takže, Příště půjdu na ten helipad, jo? Jenom, aby... Čekaj, já si tady dám takhle kalacha místo toho.
Tak. Jak jsme na tom? Tady někdo... Byl? Už. Tady někdo už byl. To jsem nechtěl. Tady už to někdo vybrakoval. No dobře. Hele, tamhle tu si vysaju. Ježiš, jsem debil. Tak jí nevysaju, utekla. Jsem omylem vystřelil, no. To se vám občas stane, že jo. Co to tady je? Za zvuk. Nic, jdem na střechy. Máme lepší rozhled. A dám si toho kalacha. A dáme něco je. Dá se. Tady. Tamhle je. Brokovnička. Wow. Super, duper. Paráda. Tak. Se ani nepotřebuji vyléčit, protože jsem ho skonzumoval, že ho předpokládám. Tak. Ale brnění by to prostě chtělo. A i vysát nějaký ty lepší lidi. Protože... Aby se mi třeba ty životy regenerovaly. To nás předtím podle mě párkrát jako zachránilo. Kde se střílí? Tamhle jo, někde. Zní to jako, že se střílí hnedka tady. Wow. Tady je teda přestřelek. Jsem nechtěl spadnout. Jak to je? Ne! Blbý netopejři! Oddělaný netopíři. Tak já tamhle někoho konečně vysaju. Ale, tak pojď, ty seš... Ty mi dáš ty životy, super, se hodí. Vidím, že v chatu píšete, já se na to podívám hned, jak dohraju. Tak. A ty umíš co? Jo. Srazíš mi cooldown tý mojí bomby. Tak jo, tak fajn. Wow, to má 60 nábojů v zásobníku, to se hodí. Tak teď to brnění nějaký. Ale někdo přede mnou, ale tady by měl být. Tamhle jsou netopíři. Tamhle někdo je. A to je daleko hrozně. To nemá cenu ani zkoušet. Jo, je tady pořád ta žlutá? Sakra, kolikátý? 20. Ach, jo. Tak, já se hnedka kouknu, co mi tam píšete. Můžu se ptat, natočíš někdy s Lukášem pátek 13. Tyjo, já nevím, jak tam funguje, či nefunguje ten multiplayer, totiž víš. Je, oni to tam nějak zařezávali a nevím, jak to, v jakém je to jako stavu. Ale někdy bychom třeba s Lukášem mohli dát nějakou jako takovou session, že bychom tady spolu seděli a hráli bychom ten single player, jakoby ty challenge, že bychom se třeba střídali nebo tak. Pakli, že by ten multák nefungoval skutečně. Doufám, že bude znovu Five Nights at Freddy's v pátek. Nevím, jestli hnedka tenhle pátek se bude následovat, ale určitě ano, určitě bude. Já jsem to vlastně po delší době jsem se do toho vrátil, že jo? A pak jsem pak začal neaktivní období, ale ano, ano. O čem
to je Přišel jsem teď. Je to Battle Royale hra, která se odehrává v Praze a hraje se tam za upíry. Ve zkratce myslím si, že přesně tak je to vystihující. A je to docela fajn, přijde to zadarmo, takže můžeš se do popisku videa kouknout a hru si stáhnout, případně pak, že by si chtěl. Kdy se nepíše s Gčkem na začátku, ale s Kčkem, když tak se tady učíme všichni, takže teď už to budeš vědět. A když si zahráte GTA online, mohli byste dělat blboviny jako kdysi na GTA asi 3-4 dělali PvP helikoptéry a nahoněnou chybí mi to a chci to koukat večer a já to napínavé. Ty vole. Tak půjdu na helipad, jo? To byl v skutku průtok myšlenek teda a nevím kdy. Natočíš ještě někdy Lunch Lady s Lukášem, strašně mě to baví u tebe sledovat, určitě natočím. Tak u helipadu tam někdo byl s námi, ale jenom jeden člověk, takže teoreticky by to mohlo být v pohodě. Nechtěl by si někdy s Lukem zahrát Hacktech? Ty ho vůbec neznám. A musím hrát teďko. Aha, ne, ještě ne. Jestli to chápu správně, tak je to Battle Royale, akorát hraješ za upíra, že? Ano, přesně tak. Ty netopíry tam dal určitě Batman. Já to tušil, že to bude někdo takovejhle. Zkus si změnit roli. Ne, dneska budu hrát za tuhle stu. Tak, jdeme na to. Jaký zbraně. Jdeme nahoru na helipad. Tam bude nějaká. Někdo tady se mnou je, jo, jen tak mimochodem, takže musím si trošku aspoň. Ale je tady lepší bedna. Jo, super, to výborný SMGčko, no tak to je bezvadný. Bezva. Tak, on je tamhle, dobře. A, ok, tak jo, tak máme dobrou zbraň. Náboje moc nemám, ale tak to snad seženem. Hele, tadyhle zbraní na blízko, to je super. A ještě někoho vysát by to chtělo, což? Co vy na to? Mimochodem docela dobrý jsou tady ty vnitřky těch budov. Jo, super. Jo, pořád tady někde je? Cože? Někdo takhle střílí nade mnou, jo? Ty bogo, to je hnedka tady u mě. Ty zvuky jsou tady takový jako, že to vypadá, že je to hnedka prostě u vás úplně za rohem. Ale ve skutečnosti tam je třeba docela... Ha, ne, to je... Neřvi. Tak. Někdo po mně jde. Já jsem si dal brnčo teďko. Uvidíme. Au. Ve mně. Bych potřeboval životy. To znamená jako vycucnout. Dobrý, jdem pryč. Máme utíkají lidi. Kam zmizela? Mrcha? Heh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 
Wow, dobrý, dobrý, dobrý. Ostřelovačka. Ne, nebudu si brát. Neměl náboje do SMGčka, měl, no ale málo. Málo, málo. Dobrý, tak jo, tak fajn, máme brnčo, máme životy. Máme nějaký zbraně, máme lékárničky. Máme jeden kill. Ty zvuky jsou fakt jako... Máme někde. Ne! Ne! Spadlo to. Prostě to je bohužel, no, že to se občas stává, už se mi to taky jednou stalo, že to prostě spadne. Zrovna když to bylo docela dobrý, co? Já to okamžitě pouštím zpátky, ale ach jo. Jo, tak aspoň se můžu kouknout. Je to rozpracovaný, no, prostě je to nový, je to ještě nevyladěný, takže to s tím prostě bohužel se musí nějak trošku počítat. Tak. Stojí ta hra 12 euro a hra Friday, pátek 13. norma je dobře funguje, promiň za chyby. Tak super, jestli tomu tak je, tak to je dobře. Mě ta hra nejde spustit, tak to nevím, to nevím, co na to říct. Lepší koukat na zadek holky, ne kluka. Já s tím souhlasím, ano, ale i když oni jsou tak ošklivoučký ti upíři, že je to stejně jedno. Tak, já se okamžitě připojím. Já jedu sola jinak samozřejmě, jste určitě všichni poznali, ale jsou tady i týmový, ty jsem ještě neskoušel. Ty odrazy světel jsou hodně dobrý, jo, vypadá, jako graficky se mi to líbí, jak to vypadá. S tím jsem spokojený. Po mně půjde v pátku úchyl Jason, dobře. Už opravdu velice velmi moc dlouho nebylo Gangbeast. Plánujete ho v blízké době? To je hlavně na Lukášovi, jak bude k dispozici. Dá se to stáhnout i na mobil? Ne, nedá. Dobrý pozdní večer přeji, tobě taky, děkuji ti. Natočí znova Team Fortress. Natočit možná na Halloweena něco, ale viděl bych to na nějaký stream. Ten mě bavil docela, když jsem natáčelo na těch 5 let. Ne, tedy 10 let, tyhle 5 let jsem. Trouba. Tak, Tak kam půjdem? Tyjo, helipad, tam je velký loot, tak já půjdu na parkoviště zkusím. Ale samozřejmě k velkému lootu asi se všichni budou snažit dostat. Mám otázku a ta zní, jestli můžu dát like, samozřejmě. Naper to tam. Kolik je lidí okolo mě, no jo, no. Tak, samotér. Jelo streamem 3/4 hodinky přibližně. No, tam, kolikátá byla tohle hra? 3., 4. Škoda, že se nedojela, tyjo. Začátek docela dobrý. Měli jsme kill, měli jsme vybavení. A pak to spadlo, no. No jo, no, to se prostě... Natočíš někdy Roblox? Pochybuju. Tak jo. Ne! Mrcha jet. Archant. Ty vole, jestli umřu teďko. Radši takhle, jo? Ty krásu, že já blbec po něm vystřelil, ty vogo. Že já blbec po něm vystřelil. Ach jo. Jak dlouho jsi se učil dělat nejlepší videa? Děkuju. Ale, no tak,
Já si nemyslím teda samozřejmě, že jsou nejlepší, ale děkuju ti, ale to si musíš říct asi ty sám, no, tak jako točím 10 let, tak od jaký doby se ti začaly zdát nejlepší, tak asi tak dlouho, no. Moc to nevyšlo, no, to ne, no. To skutečně nevyšlo. Tak znovu a lépe, že jo? S tím my si umíme poradit. Stačí si vzpomenout na znovu lépe a je to. Máte v plánu v blízké době hrát nové Wuzior Daddy? Je tam spousta nového. Já mám natočený jedno video. Není to teda s nějaký úplně poslednější verze, ale je to verze, kde už se dalo chodit ven, takže ten jako ten nejzásadnější update tam je v tom obsažený a já myslím, během pár dní to video bude. Takže tak. Tak snad to teď vyjde trošku líp, no. Pevně doufám. Čus. Tak, kam to prdnem? Construction site, jo, zkusíme. Já bych to dal tak úplně do rohu, tak uvidíme. Uvidíme, jak to půjde. Zvědavej. Samozřejmě vidíte, že ty vysoce ceněný lúty, jo, tak tady se mnou jsou nějaký lidi, ale není to tak hrozný, se pohybujou, jo, jsou vždycky na jiném místě. Máš Steam, jestli jo, můžu si tě přidat na Steam, prosím. Samozřejmě, že Steam mám. Je to platforma, kterou jako k hrám využívám nejvíce. Mám tam asi 12 her nebo něco takového. Ale ne, já tam nikomu nepotvrzuju. Jakoby lidi, který osobně neznám, tak jim nepotvrzuju. Se omlouvám, ale to bych se z toho zbláznil. Věřím, že to je ale pochopitelný. Natočíš někdy Cuisine s Lukem, pobavíte se. Myslíš takový to Cuisine Royale? To už se mi jde snad jinak, ne? Já jsem na to před nějakou dobou koukal a nevím jestli... Ale asi ne, hele. Je tam super dodávka, jo? Mluvíš o čem teďko? Tady o tom, nebo o Wuzior Daddy, o kterém jsem mluvil před chvílí, nebo o čem mluvíš? Kde je super dodávka? Nějak tohle je prostě, lidem se to načítá, takže čeká se na všechny. Aha, tak nevadí, kámo, to je na ten Steam. Já věřím, že to je jako pochopitelný, no, že prostě za tu dobu už si mě tam chtělo přidat taky množství lidí. Že to by opravdu nešlo. Tak, hele. Tadyhle vyseju okamžitě tuhle paní. A pojď. Protože regenerace života je dobrá věc. Tadyhle si tamhle někdo je. Já si vezmu nějaký zbraničky. Nebudu teďko střílet vůbec to. Předtím to nedopadlo. Radši si tady naberu nějaký věci, aspoň z začátku trošku. Hele, výborný, brnění. Dáme si ho a můžem začít aspoň trošku hrát. Támhle už se velmi bitkaří. Teoreticky, kdybych se tam nachomít k tomu. Ne? Asi to není dobrý nápad, že jo? A ne, já jsem debil, ty vole. Jak to, že mě ne? Já jsem fakt debil. Fakt jsem, ty vole, teď byl skoro...
Ach jo. Kolikátý jsme skončili nejlepší dneska? Sedmý, že jo? A zrovna ta další dobrá hra, která byla, tak to spadlo. Sakra. Tohle je bída teďko. Tam, kde spadneš. Tam, kde spadneš, je dodávka dobrá, jo. Super, tak to. Dobře. OK. Ahoj Marťo, rád tě zase vidím po další době. Děkuji a vítám. Ahoj. Miu. Budeš streamovat Forza Horizon 4? Nebudu, nemám jí. Horizon mě nějak jako nebere úplně. Mám... Nedávno jsem si koupil Motorsport 7, protože ji stáhnou z prodeje, takže pokud byste chtěli ještě Motorsport 7, tak si ji kupte. Myslím si, že už to bude jenom pár dní k dispozici, možná, tyjo, nevím, jestli vůbec ještě, ale myslím si, že ještě jo. A protože ji stáhnou z prodeje a už se nebude dát koupit. A teď je ve velký slevě, nebo pokud ještě se prodává, tak je ve velký slevě. Nazdar Kulichu, nazdar! Nejbližší stream bude kde? Já bych řekl, že pořád v tomhle pokoji. Kdy bude, ne? Někdo tam píšte. Asi myslel kdy, no. Uvidíme třeba zítra, jestli bude čas. Když ti dá někdo like, tak musí říct hola, hej, like mi dej. Nemusím. A to skutečně nezvládnu sledovat. Tak, prosím, ať to vyjde teď líp, než 37. místo. To byla bída. Jo, takže mám dva Thompsony, no, tak to je taký, zrovna člověk nepotřebuje úplně. Tady vysajem. Hele, jí. Mršku jednu. Ne. Co pak tam bude? Zase to naše oblíbený SMGčko, no tak super. A dokonce mám nějaký náboje, no tak co? Super. Ještě brnění, když bude, a bude to úplně geniální. Tak jo. Tady někde někdo je. Jak se dalo jít dovnitř? Brnění. Bezvadný. To je přesně to, co jsem potřeboval. Dáme si ho. A můžeme vyrazit na cesty. Další brnění. Výborný, výborný. Tycho ještě vysávat nějaký lidi by to chtělo a bude to super. Ale tadyhle někdo na vysátí. Aha, tady se asi z toho nedostanu. Jsem tudy, kudy jsem přišel. Prvně... Mrcho jedna. Tak. Sakra, mě samotný o to žere. Ale dobrý už. Tak tohle si vezmu. Povedlo se nám to pěkně.
Tohle si taky vezmu. A brnění si vezmu. A jsme zase dobří. Huh. Jo, hele, takže tady někdo je? Super. Tady v podstatě asi neutekla, co? Ňam, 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 ňam. Vy svině upírský. Almighty Brucey, ahoj, zdravím tě moc krát, ti děkuju, já hned jak budu trošku v lepším stavu, jakože, nebo vlastně v horším, protože, no to je jedno. Prostě, až nebudu v takovémhle napětí, tak se kouknu, co jsi mi tam napsal. Ale moc krát děkuju už teďko za příspěvek. Moc si to vážím. Jen zatím to nedokážu na to pořádně adekvátně reagovat. A ty to chápeš určitě, že jo? Ježiši Kriste! Tam někdo pořád se střílí. Je, brnění. To je přesně to, co jsem potřeboval. Kdybych chtěl být sprostej, tak řeknu mňam do píči. Ale nechci být sprostej, tak bych to neřekl. Kdyby tady někde bude? Ta ne, dobrá. Bedna určitě. Je to tady chráněný? A i tamhle bude někde. Ne. Počkej, ale ona jde na mě. Ona jde zóna, že jo? Jo, a já jdu úplně blbě, já jsem trouba. Jo, ale už jenom 16 hráčů. Konečně nějaká dobrá, lepší hra. Že já jsem někoho downul? Jak by se mi to povedlo? Doufám, že to nespadne teda. Jo, teď mám dobrý vybavení, z toho radost. Doufám, že mě tady někdo rychle neznásilní. A kde seš? Tamhle vzadu někdo, jo, máš. Ještě tady někdo určitě byl. Tak stříleli se tady, že jo, takže asi jo. Tak já tuhle stu vysaju. Mňamy. Teď bych měl říct mňam do píči. Teda, ale neměl, protože nechci být sprostej, samozřejmě. Chápeme se, že jo, všichni. Tak někdo tady někde je. Kousí lídanek ode mě. Tady někdo někde je. To hrozně mate ti běžní občani tady praští. Au. Lezu nahoru. A do nich střílet samozřejmě nesmím, protože pak, když do nich, nebo tak jako můžu, ale pak, když do nich střelím, tak mě to odhalí. A to člověk fakt nechce, nebo upír to fakt nechce. Na někdo? Prčic. Schovej se. Super. Down. Tak pojď. Tak pojď. Tak pojď upírkovi. Mi poblila celý ksicht krví. Ale tak dobrý, ne? Jú, katana. Katana chceme.
Tak, Tomík, ten mám. Krevní transfuze, jasně, super. Tak jo, fajn, bezvadný, bezvadný, bezvadný. Jedem dál. Kolik nás je? 8. Lepší a lepší. Nebo... Hele, pokud skončíme 6, tak můžu říct lepší a lepší, protože jsme skončili dneska i 7. Wow, tady někdo zebnul. Nějaký náboje třeba? Ale já mám nábojů dost? Tak nepotřebuji náboje, proč bych si měl... chtěl mít chtít náboje. My chtít. Tak je pak někdo. A, to jsem byl já, nebo to byl někdo? Tak. Jinak opakuju, ta mé klása, tak ta, pakliže jsem skrčený, tak je takhle poloneviditelná. Netýká se to tedy všech. Samozřejmě ostatní mají jiný schopnosti navíc. Musím říct, ale že se mi to fakt líbí. Že se do toho asi s chutí budu vracet občas. A jestli na tom dobře máknu a jestli hráči samozřejmě budou, to je jako velká otázka, že jo. Jestli tahle hra přežije. To je na hráčích. Tamhle někdo je. Sakra. Já jsem ho eliminoval. Juhuhuhuhu. No proč jsi tady někdo vedle mě je? Někde. Slyším. Tam. Okay. Máme 6 kilů mimochodem, jo? A už jsou tady jenom 4 lidi. Ale jo, jo. Žádný ne, jo, jo. Tak, okej. Okay. Tamhle, jak jsem hodil tu bombu, tak on ji teďko spustil. Tamhle je. Ale to nemá cenu, že jo, není střílet teďko. S SMGčkem. No nazdar, teď jsem akorát dorazil, moc rád tě vidím. Tak jo, tak jsem to risknul, Almighty Bruce, já tě taky moc rád vidím, děkuju ti ještě jednou za ten příspěvek a doufám, že se ti třeba hra líbí. Kolik nás je? Pořád 4, jo? Teď je ta napínavka. Pane, jo? Sakra, katana dokáže odrážet střely. A bude finále. Já se vyléčím. Dám si brnění. Ježiši, přesně tak se cítím. Vystihla jsi to přesně.
Ty sviňáku jeden! Ne! Ne, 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 ne. Jo, potřebujete se mezi sebou, já za kým uteču, jo, jenom au. No, jen si dejte, hele, ještě 7 vteřin. Jo. Tak, paráda. Já třeba přežiju. A běž, Marťo, kůrňa, běž pryč, vole. Pryč, pryč, odsaď. Tak, OK. Fajn, mám ještě brnění. Už jenom 3, mám brnění. Nekecej. A to byl dobrý nepřítel teda jako. Tvrdák. Tak, jak jsme na tom? Tak musíme, hele. Už je konec. Musíme jít. My už jsme jenom 2 sami, aha. Ty kráso. Kdybych vyhrál, ježiš, to by bylo... No to by bylo lahodný. No tohle jsem neměl dělat, to jsem nechtěl dělat. Zmačknu špatnou klávesu. Hamle. Myslíte, ví o mě? Ví o mě. Jenomže? On je na tom co? On je na tom hůř, že jo? Já jsem víceméně na místě. Tak jo. Tak kde je? Ježiš, no to by bylo super, kdybych to vyhrál. Jo! Super! Po těch nezdarech, mnoha nezdarech, tak tohle je to fakt dobrý. Sice on se asi udusil v tom plynu, ale to je jedno, ne, sakra. Máme 6 zabití, 1 asistenci, 4 vycucnutí jako hráčů. Ty brďo, dost dobrý, dost dobrý. Vypadá to dost dobře, hádám, že nějaký proslov o YouTube a tak dále byl na začátku streamu, že ano. Ve zkratce ještě, dáme si ještě jednu hru, byť si to asi zkazím, protože teď jsem zakončil to fakt výborně. Ve zkratce prostě o prázdninách se nedařilo všechno, co se mohlo nedařit. Samotně mě to hrozně mrzí a těšil jsem se na ty prázdniny, že bude hodně videí a vlastně byl to přesný opak. Ale teď se už budu snažit, aby to bylo lepší. Ale zvládli jsme s Lukášem nahrát nový střihově s Markou a Lukem. Myslím si, že bude největší z největších zatím a nejlepší a včera jsme ještě dotáčeli nějaký další scény, vlastně těch nahrávacích dnů bylo hrozně moc, těch scének je nějakých 18-19 si myslím, něco takovýho a pakliže se tam všechny dostanu, já věřím, že ano a chtěl bych ho v průběhu září vydat, takže můžete se na to těšit. Gratuluju pěkně, tak to jsem nečekal, to já taky ne a děkuji vám za gratulace. Je to strašný, jak to letí, koukám na tebe od série The Ship ještě na LP by Martin, jenom se zeptám, protože tak to je hodně, hodně dlouhá doba, to je 9 let nějakých. Tak kam to dáme, hele, anténa dáme, je, chci, jo, to je ono, přesně. To bude ono. Tak, já už musím tak hodně štěstí. Děkuju a dobrou, měj se. Díky, že jsi tady byl. Tak.
Tak uvidíme, hele, jestli se nám třeba povede aspoň do první desítky, to by bylo dobrý, ne? Teď jsme zvládli, ty ježiště, já z toho mám radost, z toho prvního místa. Bylo to napínavý. Mám z toho radost, ty, ale ta první desítka ještě, kdyby teď byla, tak budu naprosto spokojený. Pravděpodobně je to poslední hra dneska, jo, pokud neskončím nějak jako tragicky, což už se nám taky stalo samozřejmě, takže nemůžu to úplně vyloučit. Ale pak, když se to nestane, tak je to poslední hra. Tak. Ty mi něco dáš. Zvýší se mi útok na blízko, který teda zatím jsem nepoužil snad ani jednou, ale tak snad se to třeba naučím někdy. Kaj. Už se zase někde střílí. Jo, ty mi taky dáváš ten zvýšený útok na blízko, ty vogo, já to skoro nepoužívám. Tebe si dám. Tebe si zakousnu. A pak si zakousnu tamhle růžovku. Výborně, tak nejdřív si dám ale brnění. Už to bude za chvíli půl roku, co mám členství, to uteklo, jinak snad brzy obnoví speciály videa pro členy, čekáme ještě na to štivalry. Vím, týká se to toho a moc mě to mrzí, že jsem to takhle zanedbal, ale ano, neboj se. Dej maximálně 5 dní, já bych chtěl v průběhu tohohle z toho následujícího týdne udělat několik videí pro vás věrné členy, protože vím, že jsem to zanedbal a hrozně mě to mrzí. A udělám jich rovnou několik. Zítra dám hlasování, asi bych to viděl tamhle. To je, není toto. Zítra dám hlasování, aby jsem hnedka měl a věděl další. A pak to. No teda. Já tě nemůžu vycucnout, tadyhle by to viděl někdo. Třeba bych brnění a já nemám. Potřebuji najít brnění. Ne, ale to bude aspoň nějaká lepší zbraň. Už. S tím jsem ještě nestřílel, no. Třeba to bude dobrý. Ale tam ne. Super bedna. A já mám rád co? Já mám rád super bedny. Jen se k ní musím dostat. Je dole. Super... Aha, dobře. Tady se jde dolů. K super bednám! Juhu! Mám teď týden dovolené, tak ty videa klidně sypej. Tak to je super. Já se budu snažit. Fakt se budu snažit. Budeš hrát ještě někdy GTA 4 mulťák? Určitě. Ale hlavně to závisí na Lukášovi. Zbavím. No! No! Plyn? No proč, to jsem si zavařil. To jsem si zavařil. Sakra, jsem trouba. Ty mě teda rozstříleli na Maďaru, 21. jo. Čus, jsem tu, můžu to dokoukat do konce. Tak
to je fajn. Tak možná už je konec. Ne, dáme si ještě, hele, dáme si ještě jednu hru. Dáme si ještě jednu hru. 21 nic moc, výsledek, takže dáme si ještě jednu. A šup, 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 pryč s tím, pryč s tím, pryč s tím. Dělej. Natočíš We Happy Few, prosím? Spíš ne, spíš ne. Tu hru mám, ale nevím, no, jestli... Wow, tady je lidi. Mě by zajímalo, kolik to je lidí. Zatím na Steam chartu to není viditelný, ta hra, takže... Ale vypadá to, že docela dost, protože jako to připojení je opravdu rychlý. Tam jediný, co vlastně trvá, je, že se čeká na to, než se to těm lidem načte, bych si tipnul. Jsem zvědavý, jak teďko dopadnem. Doufám, že teďko dopadnem líp. Třeba. Budu skromnej. Tak první třeba, kdyby jsme skončili. To by bylo dobrý, ne? Ale, hele, já jsem rád, že se mi to povedlo. Jakože moc krát jsem v nějaký Battle Royale hře první neskončil. Výjimka je hra Watchers, která teďko na konci srpna skončila. Já jsem z ní chtěl natočit video a nakonec jsem to vlastně už nestihl. To škoda, ale pojďme na Jatka, ne? Tam to je taky... Na Jatka! Tam je hodně lidí, tam nejdu. Demolition. Tady skoro nikdo není. No a takže to už jsem nezvládl. To byla taková z vrchu Battle Royale hra. Docela dobrá byla, jen to nikdo nehrál. No, škoda. A tam jsem teda jako končil... Tam jsem jako vyhrál tak... polovinu her, co jsem hrál, tak jsem skončil první. Nevím, z jakého důvodu to bylo, prostě nějak asi mi to sedlo a ostatní míň, ale bylo to taky hrozně jednoduchý mi přišlo. Je to škoda, no, že to nikdo nehrál. Ale jako vždycky se dalo připojit. Vždycky se dalo připojit a nějaký hráči tam byli. Tam to bylo pro míň hráčů, protože bylo, jak to bylo z vrchu a právě zvláštnost toho byla, že pak, když jste skončili, tak jste potom nějak jako se stali tím sledovačem toho bitevního pole a nějak se tam určovali, co se tam dělo. Já přesně nevím co, protože já jsem se skoro nikdy nestal tím sledovačem, já jsem to prostě skoro vždycky vyhrál, takže jsem hrál pár her, ale tak... Co tak vidím některé lidi po Praze, tak ty upíři by byly po chvíli sání světí jak svině. No, ono stačí se projít na Andělu, to je jako, tam je to dost nechutný někdy. Takže ano, souhlasím s tebou, Almighty Brucey, protože... Ale možná, že to jsou upíři vůči nějakým běžným hrákům a kokaňákům a takovým parádičkám odolný, imunní. Jak jsi si užil prázdniny, ale tak jako já jsem zase nějak jako prázdniny neměl, že jo, já. Takže, a ještě k tomu, jak jsem říkal, tak ne zrovna všechno, co mělo vyjít, tak vyšlo spíš naopak, takže prostě spíš to bylo takový jako, že nic moc, no, vlastně. Je někdo na vysátí, že jo, dobrej. Já bych si vás cucnul. Díky. Tak jo. Jsou tady nějací lidé, že si musíme jej dávat bacha, ale já se k ním teďko nebudu hlásit. Budu dělat, že zatím nejsem. Ne, tady. Tak brněníčko, to je přesně to, co potřebuju. Tak. Co, že bych se k ním teďko zkusil přihlásit už? Mám brnění, mám Tomíka. Tohle je dobrý, koukejte na to jako jo. Přitom to jsou jenom jako... jako umělá perspektiva, já jsem na to... Jo, když se kouk... Vlastně to tam není ve výsledku. Vypadá to docela věrohodně. Když se kouknete pod určitým úhlem, tak už ta iluze se ztratí trošku.
Podobně to bylo řešený ve Spider-Manovi. Na PS4. Ale je to dobrý, ty logo, docela. Nic. Co je, jak to? Jak to laguje? No, tak já jsem se tady věnoval těm, věnoval jsem se tady vnitřkům oken, nebo bytům respektive. A zdrhli mi, takže nevím, kde jsou. Jo. Aha. Počkej, takhle si vezmu střelečku, asi úplně nechci. Ty vogo, ty brnění, to je super. Brnění, ty se fakt hodí. Je, tramvaje. No, mimochodem, jako tohle to nemá jako k policejním škodovkám moc blízko. Ale tramvaje vypadají relativně jako věrně. Co ty děláš? Jaký bacha? Prostě sajů. Krávo blbá. Tramvaje vypadají docela dobře. Víš, to jsou ty starý. Tamhle se někdo bitkuje s těma lidma. To jsem taky předtím zavinil. A to mě stálo život předchozí hru, takže mu to nezávidím, ale mohl bych se mu díky tomu killnout. Kam zdráš? Pojď sem. Kde je? Kde pak je? Nevím. Mňam. Policie evidentně modernizuje, no. Ale dopravní podnik ne. Prostě prachy šly poldům, no, tak to. Po volbách, víte co? Prachy šly poldům, hold, no. Takže to vyhrál šlachta, no, tak to jsme pěkně v prdeli teda. Hele, tady jsem byl, tak já si tady zalezu zase. Nabiju. Vezmu si brnění. Tak jo. Mimochodem, ocení videa s Age of Empires 2, moc lidí to zrovna asi nemusí, ale pár lidem s dobrým vkusem si udělal radost. Hele. Ne. To jsem rád, že oceňuješ. A co říkáš na Čechy a případně Poláky samozřejmě? Jak tě baví, nebaví? Respektive hrál si za ně? Už jen čekám, až k ním přidají i vlkodlaky, to by byla hned jiná podívaná. To by bylo zajímavý možná. Panebože, šílenče, málem si nás zabil! Ne, to nechci. Asi ale vezmu. Kolik nás je? 12 už jenom, jo. Tak to je pohoda. Já nejsem ale zrovna nějak jako výborně vybavený. No, ale tebe si vezmu. Dík. Jsem potřeboval trošku se oživit. Bifi do kulturu. Do střev. Co nějakou? Tam někde? Ne, to byl jenom ten člověk kvisátí asi, že jo.
tam nejde. Kolik? 10 nás je. Tak, ale aspoň do té top desítky to dotáhnu. Což je dobrý, ne? To je dobrý. No, abych měl jít spíš tamhle tím směrem. Nějaká, hele, ne, nějaká dobrá bedna, kdyby byla. Akorát policejní. Sorry. Ha! A to se hodí. To se kurně hodí. Tak, Almighty Bruce, vidím, že reaguješ na moji otázku, co říkáš na Čechy. Respektive Poláky, já si to, až bude trošku zase méně napětí, tak si to přečtu, samozřejmě rád. Ale zahlíd jsem, že tam píše, že je to za tebe super DLCčko. Jsem rád. Předpokládám, když jsi reagoval na to, že oceňuješ videa z Empireu, tak i jsi mluvil o tom streamu, který byl 2 týdny zpátky, tuším. A tam jsem hrál tu českou kampaň, takže... Pokud jsi neviděl, ale věřím, že jsi viděl, jako. Tak se samozřejmě můžeš podívat. Ale věřím, že už to máš dávno zkouknutý. Tak co, ty vogo? Hele, už je nás jenom 9. No tak dobrý, jako nemám jediný kill, jako, ale... Historie se neptá, kolik lidí si zabil. No, možná se asi ptá, kolik lidí si zabil historie, si myslím. Jo, koukejte jenom takhle, abych... Čekaj, já se zneviditelním. Musím je počkat. No, tadyhle koukejte. Takhle to vypadá super, jako realisticky, jo, ale pakliže, jakoby to tak jako, to zrovna vypadá docela dobře. Jo, ale nedává to vlastně smysl, jo, třeba, protože ty dveře jsou vlastně úplně jiný a mělo by to být navazovat na sebe a tak. No, to je jedno. Ale jako iluze je to velice dobrý. A přiznejme si, hry jsou z velké části iluze. A pokud je dobře tvořená, tak je to super. Zmizí mi stín? Jo, zmizel mi stín, dobrý. Tam je nějaká krevní transfúze. Si rád vezmu. Zahlíd jsem tam, že si to viděl. Já jsem si to myslel. Někdo je. Čekej. Jsem možná neměl dělat, ale tak. Nějak umřít musím, ne? Tamhle běží. Já tě vidím. Vím o tobě. Vím o tobě, hele, to je lepší. Teď už o tobě nevím, ale řekl bych, že se bude snažit. Jít sem někam. OK, tamhle se to mydlí na střeše. Byť jsem k jejich směru, tak asi to není pro mě úplně hrozba. 6 už jenom lidí. Hustý. Bez jediného zabití, dobrý, ne? Předtím jsme měli 6 zabití zase, jak jsme skončili první. O té mezihře nemluvím. Tam jsme měli jenom 1, podle mě. Ale... Jako místo, a tamhle je.
Místo dobrý, tak pojď. Tamhle, tamhle. Utíká. No dobře, no. Jde do zóny. Jo, a oni tamhle ti asi taky budou muset nějak se zdejch. Jo, už běží tamhle. Jo. Tak co? Je tam pořád zalezlej, nebo už je někde úplně pryč? Nevím. Stáleš... Jo, OK. Tamhle. Ježišmarja, to už jde rychle nějak. Musím přidat. A, to se nepovedlo. Už by konec, že jo, totiž? No jasně, už je konec. To je hustý. Vytucnout! Mňam. Brnění. A. To je blbý. Ne. Sakra, jsem blbej. Čtvrtý. Hele, dobrý, ne? Čtvrtý místo, docela dobrý. Tak, tu jo, Almighty Bruce, ty jsi tam teda byl aktivní. Můžeme to klidně dokoukat a já zatím tady odpovím. Hele, anděle ještě v pohodě, Chodov a okolí horší. No tak to nevím, to se... Chodov a okolí tam jako... blízko bydlím a na Chodově jsem relativně často a to si nemyslím teda. Anděl, tyjo, to je někdy dobrá žumpa. Aha. Takže. Tak už jdeme spát. Nice stream, děkuju. Už jsi viděl teaser trailer na nový Saints Row, viděl. Jako za mě rozhodně super DLC, jsem zvědavý na tu Age of Empires 4. Zatím je to takové nemastné, neslané, ale uvidíme. Je, působí to hrozně... Hrozně všedně opravdu to působí. Ale... sleduju jednoho youtubera, který byl v betě. Nemůže o tom mluvit, ale co jenom tak jako říkal, takže... že ve skutečnosti to prostě působí líp než to, jak to prezentujou. Že to, ta prezentace je jako opravdu otřesná. Tak se na to zvědavají, ale myslím si, že dvojku to ani v nejmenším nenahradí. Takže viděl, ano. To je na té snajperce tak trapný scope. Ona to nebyla snajperka, to byla prostě puška. A když je snajperka, tak tam je opravdu přes klasický hledí. Tak co, level? Bude level. Za čtvrtý místo. Nebude. Nebude, level dedí, do prčic. Ahoj, na tvé tvorbě jsem doslova vyrůstal a bylo to super a stále je, tak určitě pokračuj, jsi úžasný. Já ti moc krát děkuji, Matěji, pokračovat budu. Díky moc. Na Chodově se bojím i nechávat auto, naposledy mi vymlátili okno na oktávce a nebyl jsem z toho moc nadšený. Tak to je asi nějaká blbá zkušenost, no. A byť teda samozřejmě jako je to blbá zkušenost tohle. Hele, dobrý, super, hodinka a půl za náma streamu, já doufám, že se vám líbil, všem vám hrozně moc děkuji, že jste tady byli, pakliže se vám hra líbí, tak si můžete zkusit, protože je zdarma, stačí zabrousit do popisku videa, kde máte odkaz na stažení, nebo si to rovnou najděte na Steamu. A já vám velice všem hrozně moc děkuju, Almighty Bruce-ovi děkuji za jeho štědrý příspěvek a za komentáře, který tam psal, a to samozřejmě i vám všem ostatním. Doufám, že jste si stream užili, já se budu snažit, aby teďko zase to bylo aktivnější,
s trochou štěstí, když to vyjde, tak zítra bude taky nějaký stream a třeba i nějaký video. Uvidíme, uvidíme. A příští týden věřím, že už bude prostě takovej. A i nějaká ta ranní rychlovka by mohla být a tak. Ode mě všechno. Já vám všem hrozně moc děkuju. Užijte si noc a zítra neděli. Nic nedělejte, je neděle. A ode mě všechno. Díky moc a ahoj, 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 ahoj.